Tisíce lidí sedne se dnes na pražském Žofíně loučí s Karlem Gotem. Na zítřek vyhlásila vláda státní smutek a ve svatovícké katedrále se rodina a pozvaní hosté rozloučí s Karlem Gotem během zárušní mše. Nyn o tom budeme mluvit v dnešním interview plus. Mým hostem je literární teoretik a historik, profesor ústavu české literatury a komparistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, který o Karlu Gotovi vedl také seminář na univerzitě a dlouhodobě o něm publikuje. Profesor Petr A. Bílek, dobrý den, vítejte. Dobrý den. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Interview Plus. Zmínil jsem, pane profesore, že se tedy věnujete populární kultuře poslední doby, že jste se věnovala, věnujete i Karlu Gotovi ve své publikační činnosti. Čím vás Karel Got zaujal? Tak to jeho postavení v rámci české kultury je jedinečné a výrazné tím, že po řadu desetiletí to byla skutečně jediná taková ta superstar, která na tom kulturním prostoru zářila. A tím pádem skrz něj lze pozorovat celou řadu věcí a já nejsem muzikolog, ale fascinuje mě a zajímá mě ten mediální obraz Karla Gotha jo, taková ta kombinace, kdy jsou tam ty písničky a tak dál, ale zároveň v průběhu těch desetiletí vznikl i něco, co se prostě musí nazvat ten fenomén Karel Gott. Jak na vás, pane profesore, působí to dění a to co se všechno odehrálo v těch posledních devíti, deseti dnech od doby, kdy jsme se dozvěděli tu zprávu o smrti Karla Gota. No, působí rozpačitě. Asi já musím říct, že vlastně díky tomu dění mám pocit, že se najednou obnažuje a ukazuje, co tady, k čemu tady došlo v těch několika uplynulých letech, kdy eh, marketingové strategie eh, pronikly z toho, z té sféry prodeje a obchodu i do politiky a všude jinde a změnili vlastně ty naše přístupy. My jsme podlouhá staletí byli zvyklí, že pocitové věci si řešíme v sobě a případně doma v těch privátních prostorech. A najednou došlo k tomu, že ten veřejný prostor funguje jenom na základě emocí. Takže i tady vlastně se rozvinula taková ta emoční bitva, kdy na jednom poli, na jednom polu stojí představa národní tragédie, státní smutek a tak dále. A na druhém pólu se pak Ozývají ty hlasy, podepsal antichartu a tak. A nevzniká vlastně žádný zajímavý dialog, protože, a to je ten problém, s emocemi nejde vést dialog. My můžeme proti ním stavit jiné emoce, ale těžko lze argumentovat. A to, myslím, tohleto dění těch posledních dnů nádherně ilustruje. Ano, pochopitelně, v těch posledních dnech ty emoce asi logicky byly výraznější. Tak, tak, Dnes je tak, poslední tak, rozloučení, zítra asi. bude zádušním vše. Myslíte si nicméně, že ta diskuze toho posledního týdne a něco byla i dostatečně věcná, kritická, že už dokážeme být smírným odstupem, reflektovat život a dílo Karla Gota? Já se bojím, že že ne a ono na to pochopitelně není doba, protože Ještě ten fakt umrtí, prostě ty emoce logicky akcentuje. Ale zároveň myslím, že už právě ta reflexe jakoby ukazuje i takovou tu nepřipravenost, kdy najednou i ta mediální sféra, oni měli pochopitelně přichystané předem ty nekrology, které jenom aktualizovali, ale vlastně nějaká hlubší reflexe zatím neprobíhá a je otázka, jestli se k ní, až ty emoce vyprší a vyvanou, tak jestli se k ní vůbec dostaneme. A to jsem se právě chtěl zeptat. Jestli vůbec k takové kritické, konstruktivní debatě někdy dojde? Jestli ty emoce vždy? tento styl debaty nepřekrý. Je to možné, protože skutečně ten Karel Gott se v něčím stal takovým těm výjimečným fenoménem, protože opravdu vytváří takový ten soundtrack těch posledních desetiletí. Jo, neustále se linuli ty jeho písně od někud, neustále byl v televizi a tak dále. Takže ono je svým způsobem i pochopitelné, že najednou řada lidí má pocit, že tím jeho umrtím se bourá i ta jejich privátní historie, že najednou v těch jejich životech jakoby něco mizí a je otázka, až tyhle ty pocity zase usadí, tak jestli se to přejde do té sféry zapomnění, nebo jestli skutečně začneme nějak přemýšlet a diskutovat o tom, co ten Karel vlastně znamenal v té české kultuře. Vypovídá podle vás to dění toho posledního týdne a půl něco o české společnosti, o stavu české společnosti? Myslím, že jo, opět. Ten základní dojem je taková ta naprostá nepřipravenost. Jo, ta neschopnost celý ten fakt pojmout, protože zase začíná to už tím, že e, ten Karol Gott tady fungoval pro nás jako určitá mystická postava. Zjevila se tady superstar v době, kdy zároveň neexistoval bulvár, pokud za bulvár nepočítáme vlastu nebo ahoj na sobotu a tyhle ty normalizační rodiny časopisy. A tím pádem eh, my jsme tady měli tuhletu polobožskou bytost, o které jsme ale takřka nic nevěděli. Což jakoby zajímavě umožňuje tam ty věci si imaginativně nebo fantazijně dodělávat, projektovat se tam a tak dál. A v tomhle, jak říkám, ten Karel Gold byl jedinečný, protože i třeba ta škála velkých herců tohle nenabízela. Nebudete se promítat do pocitu Rudolfa Hrušínského, nebudete ho brát jako toho mýtického hrdinu. Když to u toho Karla Gotta tohle to fungovalo a zároveň jakoby je tam pro tu českou společnost ten nezvyk, jo? že ty západní společnosti s tím hvězdným statutem určitých jedinců pracují už dlouhá desetiletí a ti lidi jsou tak nějak na to zvyklí. A proč se tu mýtickou postavou, jak o tom mluvíte, stal právě Karel Gott? Uh, protože někdo byl potřeba. A ten Karol Gott to vlastně jakoby nejvíc splňoval právě takovým tím aspektem toho toho úspěchu v zahraničí, že když zůstáváme u té populární hudby, tak všechno ostatní byly prostě takové ty lokální hvězdy. Když Konec to... konců i herci prostě působili tak, tady tak, v českém, tak, československém přesně, prostředí. Přesně tak. Když to ten Karel Gott tam bylo vlastně už od toho roku už 1967, kdy podepsal tu smlouvu s Polidorem, tak už tam bylo to vědomí, že on skutečně jakoby dobývá ten západ, ale zároveň nic... Hlubšího a podrobnějšího se o tom nevěděl. Byl tam jenom to povědomí, že je slavný i na západě ale v žádné faktické podložení. Jo? Dobývá německé hitparády. Ano, dobýval je, ale zároveň ty jeho písničky, třeba jako Lady Karneval, tak se umístěvaly kolem desátého místa těch hitparád. Ale u nás vznikl pocit, že ten Karel Gott prostě je tou největší hvězdou i v tom nepřístupném prostoru západního Německa a případně i zbytku Evropy. Na druhou stranu nutno podotknout, že mu se podařilo na ty trhy tak, prosadit tak, tak, a proniknout, tak. že tam opravdu byla, je neuvěřitelně populární. Vidíme to i teď z těch reakcí, kdy německá i rakouská média hojně referovala o jeho smrti, a kdy se ta zpráva dostala i třeba do New York Times nebo Washington Post. Ano, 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 ano. Ale zase otázka je, zda se tam dostala kvůli tomu, že tady teď končí pěvecké dílo Karla Gota. A nebo zase tam dostala kvůli tomu, že ten Karel Gott je skutečně takový ten sociologický fenomén, který vzbuzuje údiv. Jo, ten idol, ten, ta božská postava. A čím to je, že je Karel Gott, nebo byl Karel Gott právě i sociologický fenomén? Je to tím, že spousta lidí se s ním dokáže identifikovat, že prostě dokázal oslovit velmi široké spektrum publika? To určitě bude hrát roli, i když tady záleží, co si představíme pod tím oslovit, protože Karel Gott nebyl takový ten typ zpěváka, jako řekněme Bob Dylan, že s vámi nějakým způsobem hýbe, že když poslechnete si písničku, tak že vás to tlačí k nějakým reakcím a tak dále. Jo, ty jeho... Písně, i ty hitové, tak byly svým způsobem únikové, bezproblémové. Jo? Skutečně nic, nic to s náma nedělá. Ale myslím si, že jádrem jakoby toho sociologického dopadu byla opět ta mýtická pozice, kterou měl. To znamená to povědomí o tom nebývalém úspěchu a potom v té normalizaci. I takové opět to fragmentární povědomí, že on to dokáže s tím režimem uhrát tak, že si vybojoval tohleto specifické jedinečné místo. Může jezdit na západ, může tam vydávat ty desky. Jo, A to bylo vlastně zázračné. Čili splnil i jakousi tajnou, nevěřčenou touhu části veřejnosti? Myslím si, že jo. Že, že v tomhle to umožňovalo jakoby určitou projekci. Pochopitelně, že ti lidé to nebrali, že když to dokázal Karagod, já to dokážu taky. Ale máte tady prostě toho Supermana, který, který to umí a... Je to příjemné povědomí. A pomohlo tomuto obrazu třeba i to, že v těch posledních 30 letech, v těch svobodných letech, se Karel Gott nějak zásadně nevyjadřoval k těm, třeba k těm velkým štěpícím společenským nebo politickým tématům, že si nestoupil na nějakou demonstraci pro někoho nebo proti něčemu. Asi celkově pomohlo, protože jakmile zaujmete nějaký postoj, tak se to publikum štěpí. Někomu je to sympatické, někomu. ne. Máme spoustu dnešních umělců, kteří jsou pranířováni Přesný za jejich občanství. Postoje. Tak, tak, tak. Když to v tomhle karel to opět, a to je zároveň fascinující na celé té jeho kariéře, že ono vždycky, ať už vědomě nebo nevědomě, tak dokázal zvolit strategii, která v tom pragmatickém rozměru, z hlediska toho, co to přinese mně, tak zabírá. A i tady tenhle ten postoj vlastně jakoby stáhnout se e, z hlediska deklarování nějakých politických postojů, tak se vlastně ukázal jako velice úspěšný pro většinovou společnost. Mluvíte na jednu stranu, pane profesor, o tom mýtickém obrazu, na druhou stranu by se zase mohlo zdát, že každý v této zemi zná Karla Gota, že o něm je schopen říct spoustu různých faktografických údajů, že si vybaví spoustu písní, které naspíval. Není v tom vlastně trochu rozpor, nebo naopak to je právě to umění, co přispívá k tomu fenoménu Karel Gota? Já myslím, že v tom rozpor není, protože jakoby ten mýtický obraz nám vytváří nějaký celek, ale ten si zároveň doplňujeme tak, jak my chceme. Je to něco jako LEGO legostavebnice. Že máte přednastavené dílky, ale dáte si tam, co chcete. Protože, jak říkám, i ta fakticita, ano, my jakoby. Známe některé věci z jeho života, ale jsou to skutečně takové ty povrchní věci. Opět o tom svědčí i tahle ta debata, která v současnosti probíhá a skutečně jede jenom jako po takových těch pár nejvykřičenějších bodech, kdy se používají ty floskule, celý národ miloval Karla Gota a e, není pod tím jakoby nic hlubšího. A co vám v té debatě chybí? E, právě jakoby ta, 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 ta hlubší věcnost, jo? ta schopnost proniknout pod ten povrch a třeba, když se diskutuje o tom období, kdy on si jakoby vyjednává tu svoji pozici s tou nastupující normalizací s tělesněnou Gustavem Husákem, tak se tam vlastně nebere v potaz i to, co mě přijde jakoby nejvíc fascinující v rámci celého toho dilematu, které my si projektujeme. Karol který se rozhoduje, mám v Německu zůstat, nemám v Německu zůstat. A to je taková ta jakoby naprostá nejistota, které on musí čelit. Je od ten jeho příběh je fascinující tím, že on, jak podepíše s tím Polidorem, tak dosáhne enormního úspěchu. Ale Najednou, kdyby se rozhodl emigrovat, tak je tam to vědomí, že on přestane být ten synatra z východu. Že přestane být tím že... exotickým zjevem. Tím exotem. Zjevem. Přes... Nijak pejorativně ta... e, ano. A toto dilema je podle vás málo zmapováno nebo málo akcentováno? Přesně, to bych řekl, že, že, že tady spíš jako než nějaká, nějaké rychle vynášené soudy ohledně toho, jako zdá teda kolaboroval nebo nekolaboroval, takže by bylo vhodnější jakoby víc si uvědomovat celou složitost těch věcí. Jo? Je to obdobné, i když mluvíme prostě o tom, že písně Karla Gota, to je tak složitá a heterogenní věc, protože když řekneme písně Karla Gota, myslíme skutečně těch 20, 30 nejznámějších hitů, anebo skutečně ty stovky a tisíce písní, protože najednou to bude něco jiného, protože musíme mluvit i o tom, že na těch jeho LPčkách je až nebývalé velký odpad. Jo? Že, že ty hity jsou skutečně úžasná věc, ale zase, když si to srovnáte s těmi běžnými hvězdnými zpěváky na západě, tak ta rozkolísanost té jeho produkce je až udivující. Na jednu stranu mluvíte O tom, že je tam spousta věcí, které asi nejsou tak hudebně kvalitní, ale zase jeho kvalitu, profesionalitu pěveckou Spodně. asi nikdo nespochybní. Tak, tak, tak. Ale vy jste zmínil písně Karla Gotta, mluvíme o jeho písních, je to vlastně záhodno tak to mluvit, když to jsou písně autorů, když to Karel Gott byl, a teď to nechci vůbec zlehčovat, ale byl jenom interpretem. A to je ten další problém, že my na, je, na něj koukáme tím, že je to ta veliká hvězda, tak na něj koukáme skutečně jako na umělce. A tam ten problém jednak je, že on nemůže jakoby naplňovat ta kritéria, protože u něj, u umělce my čekáme nějaké hledání, nějaký vývoj, nějaké strategie. Opět ten Dylan, který tomu publiku utíká, překvapuje ho. Když se to u toho Karla Gota něco, je to prostě, něco chce sdělovat různým způsobem. Když se to u toho Karla Gota je to prostě ta ochota naspívat tu produkci, kterou mu ti producenti zrovna nazbírají. On je skutečně ten reprodukční umělec závislý na něčem. Jo, a to je zase enormně složitá pozice, protože on těžko jakoby, může si jít za svým, když si prostě, když to není ten autor, nepíše si hudbu, výjimečně si píše texty, takže je závislý. Na druhou stranu, tento týden mě zaujalo, že třeba Marek Eben připomínal, že Karel Gott vždy děkoval svým autorům, třeba při přebírání cen, že opravdu si vděčil a byl vděčný tak, tak. Ano, za to, ano. jaké hity mu spousta prestižních a známých autorů psala. Tohle myslím, že je poučení, které měl na začátku té kariéry, když začal zpívat s těmi velkými roz, uh, orchestry, jako jazzový orchestr Československého rozhlasu, že je skutečně v té pozici toho závislého, toho reprodukčního umělce, který musí spoléhat jednak na těch, kdo mu vytvoří tu tvorbu a jednak i na tu, ten doprovodný orchestr nebo kapelu. Jo? A, se naj... vždy uměl obklopit těmi nejlepšími. Přesně tak, jo. Ale my na něj najednou aplikujeme jakoby tady tuhle tu vizi toho hledajícího umělce. A tím on skutečně nikdy nebyl a myslím, že ani netoužil být. On je skutečně ten reproduční umělec par excellence. Profesor Petr A. Bílek, literární teoretik a historik z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, který se i Karlem Gotem dlouhodobě zabývá a zabývá je mým dnešním hostem. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Řekl byste, pane profesore, že Karel Gott stal jakýmsi hromosvodem svědomí a morálky české společnosti, protože s ním, jako tom píše Marius Šigel v Gotlandu, prožili komunismus? Uh... Určitě, určitě. Ale tady zase ta paradoxnost spočívá v tom, že on je, nebo myslím si, že je pro většinu lidí skutečně ten mýtický superhrdina na kterého my okamžitě klademe taková ta očekávání, které má ten Superman nebo Batman nebo kapitán Amerika. To znamená, že ideálně naplňuje tím, že má ty superhrdinské schopnosti, tak zároveň je realizuje i tím etickým kódem, který v sobě má. A tady dochází zase k určitému omilu, že my tohle od toho Karlagota čekáme. Že čekáme to superhrdinské Chování, aby vždycky zaujímal ty etické postoje, tak, jak je máme nastavené my. A v tomhle on prostě v úvazevkách selhává, protože to není součást té jeho role. On hledá a vyjednává řešení, která mu umožní to, co chce on. To znamená dělat si v té hudbě, co chci, mít úspěch, koncertovat a tak dále. Není ale na druhou stranu rysem každého hrdiny i nějaká, zase nechci, aby to vyznělo nějak neústivé, ale i prostě temnější strana, obyčejné lidské pochybnosti, možná pochybení, ke kterým se člověk potom vrací, reflektuje do větší či do menší míry. Není právě i tohoto stělesněním Karel Gott? Přesně, je, ale zároveň mně se zdá, že v té diskusi vlastně tuhle tu stránku my nejsme ochotni mu nabídnout. Jo? Když to zjednoduším tak ho vnímat skutečně jako toho Batmana, že, že, tam respektujeme i tu temnou stránku. My to toho... I, I, nějaký vývoj? Osobnostní vývoj nebo postojový asi vývoj? Asi tak. I když tady, jak říkám, je ten problém, že tím, jak se jakoby nevyvíjí ta jeho hudba, že on je skutečně ten zpěvák šlágrů nebo ten hitmaker od začátku až do konce. A tím, že, že, že tam není ten vývoj hudební, tak vlastně pro nás je problém tam potom spatřovat jakoby nějaký vývoj osobnostní, protože i ten Karel Gott, myslím si, tak skutečně je člověk, který je enormně závislý na tom kontextu a poddává se vždycky té situaci, která nastává. Snaží se uhrát to nejlepší z toho. A nám tam chybí jakoby, ty, ty jeho postoje. A zároveň jediné jakoby, postoje vůči světu jsou ty jeho konspirační teorie, tak jak je zveřejňovalo od 90. let dál. To A svět řídí ilumináky. Přesně tak. A tím pádem zase tam vzniká nějaká díra, s kterou my neumíme pracovat. Jo? ale jádro jste tady vlastně vyjádřil, že my nejsme ochotni si připustit tuhle tu odvrácenou tvář toho člověka, který asi má právo být, mít i nějakou temnější stránku. Že prostě ta naše emoce vůči Karli Gotově je buď totálně milující, obdivující, přesně. anebo řekněme, Tak, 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 přesně tak. Řekl byste, pane profesore, že Karel Gott Nemyslím jenom hudebně, ale obecně společensky, marketingově se vlastně dokázal přizpůsobit každé době? I té poslední, i té nejnovější, vzpomeníme to jeho legendární vystoupení před 6 lety na rokovém festivalu Rock for People, které bylo podle třeba i mých kamarádů, kteří tam byli fenomenální. Jo, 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 jo. A myslím, že jako zase je v tom něco zajímavého ta ochota, ta maximální ochota se přizpůsobovala, protože tohle chce odvahu. On tím jakoby vyšlapal tu cestičku, po něm na Rock for People byly i jiné popové hvězdy, ale on prostě měl v tomhle tu ochotu jakoby zariskovat víc stříc a prokázat jakoby tu, tu, tu maximální vstřícnost. A také se spojoval i se současnými hitmakery a autory. To je pravda, ale na druhé straně já musím říct, že to poslední třicetiletí, že už je to vlastně jakoby nejméně zajímavá éra z hlediska toho jeho mediálního obrazu, protože už je to jenom takové jakoby nárazové. Je to přeci jen člověk, který to nejlepší má už za sebou, člověk, který stárne, člověk, který jakoby obtížně hledá Dátu. A řekl byste, pozici. že právě třeba v těch posledních deseti letech Karel Gott těžil... Z nějaké nostalgie, právě třeba i po 60. letech, určitá retrovlna, protože přiznám se, zažil jsem spoustu večírků, kde se prostě zpívali písně jako Trezor, Lady Carnival, i, i v naší generaci lidí, je kolem 30. Je. To tam bylo, protože to je další zajímavá věc, takový ten posun generací, kdy v té půlce 60. let Karel God oslovil tu mladou generaci a nabízel jakousi revoltu takovou, tu presliovskou v těch písních jako Trezor nebo Bum, Bum, Bum. Ale potom vlastně, jakoby to jeho publikum zestárlo, staly se z nich ty matky a otcové a šlo to dál a dál. A e, v tomhletom aspektu jakoby to jeho publikum pochopitelně stárlo, ale zároveň to přenášelo i na ty své děti. Takže ten Karel Gott zůstal v širokém povědomí i u lidí narozených v 80. nebo v 90. letech. možná mu vladek. i pomohla i taková ta retrovlna. Pomohla, pomohla určitě a on opět na tu nostalgickou stránku by uměl hrát, ale zároveň si myslím, že od těch 90. let je vidět, že ten Karel Gott je spíš jakoby taková ta celebrita, takový ten objekt těch bulvárních médií, než že by měl skutečně takový ten hvězdný statut, jo? že spíš jakoby je zajímavý už nějakými těmi životními osudy, než uh, něčím co by souviselo s tou tvorbou. I ta jeho tvorba skutečně jakoby řídne. A je to tak, že tady ten hvězdný statut vlastně už i v těch posledních desetiletích že se vlastně multiplikoval tím, že jsme měli prostě zafixováno: to je Karel Gott, král českého popu. Předstě. A už se tak a priori na něj všichni dívali, že třeba na každém koncertě musel vystoupit jako poslední, protože by nebylo možné, aby vystoupil prostě někde třeba uprostřed tak, koncertu, tak, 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 kde bylo tak, více tak, interpretů. Tak, tak, tak. On už měl na sebe jak cibule, že? že na ní narůstá víc a víc těch vrstev. A to je, myslím, další riz, že my neustále v té současné debatě říkáme Karel Gott, ale ono je dobré respektovat že tam je několik Karlů Gotů, jo? že je Karel Got 60. let, což je něco úplně jiného než normalizační Karel Got, že je německý Karel což je zase jakoby úplně jiný typ obrazu a konec konců i úplně jiný typ zpěváka, než je ten český Karel No a potom máme toho Karla Gotka zhruba od té půlky 90. let jako už takovou tu živoucí legendu. Jo, člověk prostě napojený na tu minulost. Dokázal tedy Karel Gott v každé době uspokojit své publikum? tam by záleželo, co si představujem pod tím uspokojením. Je dokázal jo? prostě potěšit, nabídnout tým ty písně, které jeho publikum chtělo právě, jak mluvíte o tom, v Německu chtělo asi jiné písně, jiný repertoár, než tady tak, v Československu. Tak, tak, tak. On tohle byl ochotný, ale zároveň já bych řekl, že prostě dokázal potěšit tu část publika, která na něj byla naladěná a byla ochotná ho poslouchat. Ale zároveň musíme připustit, že tady byla i značná část publika, která ho prostě ignorovala. Nebyl to jejich šálek kávy. A tam ta ignorance došla k tomu, že on je jakoby neštval. Oni ho prostě nechávali stranou. Říká profesor Petr Abílek z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, který byl hostem v Interview+. Plus. Děkuji vám za rozhovor. Naschlánou Od mikrofonu se loučí Michal Rosypal.